Ej, hoši, zdravíčko, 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 vítejte u dalšího videa, vítejte u dalšího League of Legends Champion Marathonu, dámy a pánové. Teďka bych vás rád přivítal tady se svojí Lux a popravdě toto točím již po třetí, protože jsem hrál dvě hry, tedy ne, že by byly prohry, ok, kdyby to byla prohra, normálně by to bylo v pohodě, ale já jsem tak najintil, to byly tak špatné hry, že jsem je ani nemohl vydat. Takže dámy a pánové, toto video točím již po třetí, proto prosím to respektujte a hoďte mi, dámy a pánové, lajčík nebo nějaký hezký koment, protože každý jeden like a každý koment se počítá. Dámy a pánové, chtěl bych vám takhle rychle ještě poděkovat za podporu od předchozích maratonů. U každého z maratonů je přes 3000 lajků a u Lísina je dokonce nějak 6000, což je insane. Děkuju, moc krát, dámy a pánové, děkuju. Dnešní cíl lajku, dámy a pánové, když jsme teda šodejtili přes 3K, tak je 3333. Je to, chlapci, extrémně velký cíl, ok, je to extrémně velký cíl, ale myslím si, že bychom to mohli zvládnout společně. Takže, já se rychle vysvrkám. Tak, dneska jsem se, chlapci, probudil a měl jsem, normálně krev v nosu mi takhle, když jsem se probudil. Každopádně hrajeme proti Katarině. Tohle video točím hnedka po tom, co jsem dal promo do Masteru na EUNE. Myslím, že dnešní tohle video by mělo být ještě dneska. 15.11. Dneska je půl, tuhle chvíli je půl 11. Byste mě tak nějak jako časovej, byste věděli, kolik tak nějak jako zhruba to natáčím. Stal jsem nějak v půl 9. Nějak do 9 jsem jako nějak jako ještě polehával, že jo, znáte to. Prostě jsem si vibeoval v postýlce. No a vstal jsem. V 9 jsem si teda zapal solo queue, čekal jsem nějak 10 minut na hru, protože bylo ráno, že lidi moc nehrajou. Ano. Počkám, až skočí, neskočil, ok, zajímavé. To je kurva, on není špatný, ten jedný Čech. Zdravím ho. Doufám, že se k němu toto dostane, tento pozdrav. Hraje electrocute, ok. Kamo, what the f? Jako mám hitnout, kámo? Katarina, chlapci, velmi špatný matchup, popravdě pro mě. Ne, come on, nice. A dokud se takhle farmí, tak je to v pohodě. Nice. Šmejde. Tak. Doporučuji takhle, chlapci, vždycky basicama do ní útočit, vždycky když můžete, když je to, když má malý range, respektive menší range než vím. Každopádně musíme být trošku opatrný, protože samozřejmě Olaf může přijít kdykoliv teďka. Máme třetí minutu, znamená, že teďka by se tady měl pohybovat někde kolem linkách. Ok, my zkusíme, jestli sem půjde. A tady to samozřejmě zablokuje, tak ten vstup. Ok, nice. Jsem dal pozit štít. Okay, pokusím se i zrušit ten recall. Nice. Krása. Že bych ji zkusil zabít. Zkusíme tady čekat teďka. Kurva. Já mám nápad. Ježiš, to je takový... Ok, ale zrušil jsem jí recall, je to worth. Stavil jsem si se hrozně moc času a asi hrozně moc minionů. Ale to ona taky, takže dalo by se říct, že jako jsme na tom stejně, že jo. Jen škoda, že jsem jí nezavl, protože jsem jí docela pěkně nahitoval. Škoda, chlapci. Tak, rychle to napušu a jdu do prdele. Bum. Beru úplně nic, chlapci. A to se spraví. Lux má velký damage. V lejtu teda. Jak to vypadá? No, 2-0 enemy jungler. To není úplně příjemný, to nechcete úplně vidět. Takže, my, chlapci, co budeme stavět, tak samozřejmě rašujeme Ludens, ale ještě předtím si postavíme Dark Seal, botky a krásně na knížku nám to vyjde úplně krásně na gold. Let's go. To máme 59 AP, ok, 185 ubere Ečko. Holy shit, kolik to je, jak to scale? No, base damage je 150 plus 60%. Holy shit, base damage je na level max 240. Lux musí být úžasný support. Ještě když pak postavíte tady
že jo, Imperial na to. Já si mi měl zahrát na supportovi. Si myslím teďka, že si víc hraje na supportovi, nech tam jdu. Tak. My teďka chlapci, co budeme dělat, je to, že budeme frýzovat, okay? Protože nechceme moc pušovat, když víme, že má jungler 2-0 a může nás gangnout lehce. Pozor! O, do prdele. O, do hoven. A je to v prdeli. A je to v prdeli. A je to v prdeli, chlapci, ta fíňá Katarina, jsem v hajzlu, neudělám nic už. Rozumě nebude dávat surrender. Nešvěte si toho, co tak píše ten bard. No. Ha. OK. Teďka ztratit celý všechny tyhle miniony. Nevím, co s tou Katarinou mám, chlape. Nevím. Nevypadá to moc hezky. No fucking way, to není možný! Hoši, to není možný, taková smůla. Kámo, já tu Lux v životě nenatočím, chlapci. Já tu Lux v životě nenatočím, protože teďka... Chlapci, já jsem flashnul a ona dostala level up během toho, co na ní letěl ten basic. Chlapci, podle mě je nereálně, abyste měli větší smůlu. No cap, no cap. Já jsem věděl, že to chci udělat, ale taky jsem věděl, že mám ještě bariéru. Ok, jdu radši do prdele. Ok, Olaf je tam, tak to ještě můžu napušovat rychle. Kámo, prosím, neintěte. Neumírat se není zas tak těžký. Já nechci po vás, abyste vyhráli. Já jenom chci, abyste neumírali. A to byste mohli zvládnout, hoši. Popravdě. Ok, chodci, ok, tohle bylo dobrý, tohle bylo dobrý. Postavím to a postavím takhle. Ok, tam máme 109 AP, ok. Ok, už mám velký damage, Nice, naše botlinka. Go Drake! Please, come on! Proč jsou lidi tak hloupí? Zabili jsme celou botlinku. Prosím, dráček. Ještě jsme viděli, že Olaf je na topu, nebo že byl. Ok, let's go, boys. Krása, chlapci, krása. Vy tak, když dáte tý Katarině Ečko na její tu díku, tak ona vlastně tam nemůže skočit, protože dostala instantně poke. A máme draka, za Heralda to beru. Drak za Heralda beru. Ok, a jdeme asi do hejzlu, no. Máme Ečko na maximální vylepšené úrovni. Znamená, že takhle bude 301, což je fakt jako slušný, chlapci. Nemohu si stěžovat. Samozřejmě budeme dát trošičku opatrně. Tak, teďka vlastně můžete takhle jít třeba semka, jo. Můžete prostě dělat, že jdete roam, i když nejdete roam, ok, můžete jenom prostě strašit. Nevím, jestli mě rozumíte, jak to myslím. Ale, yes. Nechtěl skočit, jo? Zajímavé. Já dám, že teďka dá kvěčko, Romiony, že jo? Proč ten Sion furt jde in, kámo? Já jsem taky idiot. Proč jsem zase tiltnutej, kámo? Prosím. Musím koukat jenom sám na sebe, nesmím koukat na ostatní. Musím se soustředit jenom sám na sebe. Jak mám začnu koukat na ostatní, tak jsem akorát v tiltu z toho, jak... Rozumíte mi, že jo, to myslím.
No to je first ureta na topu. Katarina 2-2. A mě jako docela mě rozmrdala popravdě. Docela jako hodně mě rozmrdala. A to, že jsem byl level 9, ona level 7. Měl jsem jo. Byl jsem vlastně ahead o dost. Mě jako nakopala prdel. Jako solidně. A to mohlo skočit na níka, ale... Hahaha, třeba Ludens. Ne, chlapci, jako fakt mě omluvte, ale tenhle matchup je fakt hard pro mě, okej? Okay? Teď bych ale mohl rozjebat. Nice. Nice. Let's go, konečně nějakej snajboši. Let's go, let's go. Takhle boom. Boom. Tak, zkusíme si ještě jeden pátek, ale opatrně na Olafa, který je tady. A nemá ultimu, že jo, to znamená, že je odolný vůči všem CC. Jde na nás, nebo nejde? Ok, nejde. Tak, to je jakoby back, že jdem back, ale bez kluče jde zase zpátky. Teď se vzem zdarma pátek, což je 160 gólů. Ok, budu mít takhle Ludens celý už. To je fajn. To se mi líbí. S tím už se nám taky bude pracovat líp. Teďka tady hodně takhle kouli, vidíte, ale teďka to nemůže jít. A nebo bude, ale dostane pouk. Easy. No heal, nice, děkuji barde. A... Boom. Let's go. Plus 118. Takže teďka moje strategie je rychle napušovat a eat back. Ježmarja, já jsem idiot. Tak. A jdeme back. Možná bych mohl ještě tu jednu waveku. A já půjdu back, nebudu to riskovat zbytečně. Ale mohl jsem, no, protože teď si nemůžu nic koupit. Ne, koupím si, actually tady si koupím armor. Takže on hraje taky AD a mají vlastně 4 AD. I když vlastně ten damage jde do AP, ale rozumíte, prostě hraje AD, takže i na ty, aspoň na ty basicy nebo něco. Focus on Drakes. Tak. Aha, je taká damage, boom! Ok, může být. Krásně je farmeno. Mám 400 na Dark Switch, mám nějaký 20 AP. Teď si budeme jenom vibovat, chlapci. OK, ale nice. No. No fucking way, že to přežije. To si děláte prdel. Posranej Garen, kámo. Fast Drake, no Olaf. Kámo, nevím, jestli se chytil takhle česovat. Kámo, tak to je v prdeli. Oni ho fakt takhle budou česovat, jo. OK, let's go, OK. Zabil ho, nebude flamit, zabil ho. Tady si postavím tuhle knížku, abych nějaký cooldown. Já mám taká cooldown na ultimu 33 sekund, holy shit. V pohodě, může být. To je škoda, no, to je škoda. Není, kapci, Katarina je hrozně silná, to jako ta Katarina jí stačí dát Ečko ultimu. MAD Katarina je prostě broken, no. Co vám povím, chodci. To vážně? Díky bohu. No kurva. Když bych se dělal nějaký insane kombíčko na tu nabit třeba.
WTF? To jak věděla? BOOM! Oh, nice, nice. To jsem se pomoct nejvíc, jak to šlo. Dobrý. Oh, no to konce tak má pasivku, tak to je good. To je lepší, než jsem si myslel, že to je. Tak, si tady vezmu slepičky. Tak. A jdeme back, chlapci. Tam si koupíme penetration bodky. Máme ještě větší damage. Tak, tímhle jsem vlastně nedostal žádný věc, takhle jako já potřebuji stacky. Garen a Kaisa, okej. Až budu mít tady 5 stacků, tak budu mít cooldownu tu takových 26 sekund, což je solidní, chlapci, což je solidní. Ani nevím, z čeho mám takový, jako, takový ability haste. Runa dává 10, 20, 10, okej, už chápu. Jo, a asi mám i runu na... Kurva. Neodhadl jsem tam, kam půjde. Tak, docela rád bych si vzal blůčko, jestli můžu. Can I? Máme 7-0, Gina. Let's go, dámy pánové, let's go. Aha. Aha, on to vzal Garen. Okej, Garen, jak chceš. Jde však, že já jsem použil ultimu na topu. Hrát na midu a za 10 sekund mám znova. Od té chvíle. Nice, legendary. Co? Ale malé mě rozmrdal, no do... WTF? Pane Garene? Pozdrav na tu, na Katarinu. Budu radši až takhle. Pozdrav na Katarinu, někde, ok, už je někde. Ne, já nebudu mít... Ok, tak pustím toto. Každopádně dáme, ano, děkáme 228 AP, což znamená, že celým naším kombíčkem by se měl ubrat 352 do toho 377, což je nějakých 720 a 628. 1400 dáme, pánové, 1400, to znamená, že třeba Kaisu bych možná i vypnul na celý kombíčko, protože ještě Ludon do toho, to dává 123 a tohle dává 99. OK, boys, OK, to není špatné. Boom. Bohužel do Olafa jako nemám žádný damage, ale to je pochopitelný, je to tank, obce. Du. Ha! Boom! Což? What the fuck? Nice! Ne, nechaj štít! OK! Štít! OK! Let's go, boys! Nejde ta Katarina, kurva, to bude takový random snipe. Pozor na pana Garena. OK, mám ten Drake za 40 sekund. Haci, vůbec se nesmíte těm ultinám, OK, já ty ultiny můžu používat skoro furt. Doslova je můžu používat teďka na farmení wavky, protože na to mám kurva 29 sekund. A už mám 5 z 5, takže 29, OK. Ne, tak 31, cože? Jo, bluba, mě skončilo 10% kůlnám, OK. Katarina má 2-4, ale je furt hrozně huge. Nebo ne huge, ale furt mě rozjebe. Potřebuji Magice a nastakovat se. Chci vám ukázat nějaký one-shoty totiž. Bo já vím, že Lux není slabá. Vím, že Lux není slabá. Má tam potenciál, chlapci, má tam potenciál. Spíš je teďka špatná meta, bych řekl spíš. To všichni hrajou takový má, takový asasiny. Taky jako moc těžký prohytnutí pro Lux, nebo jsem prostě jenom já noob, že jo, i to je možnost. Ok, tak teď zkusíme dát kombíčko, neboli one shot.
Ona hraje Electrocut, ale hraje AD. Nehraje se na Rogue Conqueror, na AD? Oh shit. Běžím, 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 bráško. No kurva. Never mind, never mind. Olaf stále žije, ten nevím, jestli tady někde je. Prosím? Tohle je o čem přesně mluvím, no, proč je Lux teďka slabá, protože já mám 7-3, ale rozhodně mě 3-3 týpek, protože má čempa, že jo, dobrý jo. I když dám flash, bariéru, tak mě prostě rozjebe. No, no, to není úplně dobrý. Focus, guys. Ale máme 9-0, žena. Olaf je teďka jeden z nejsilnějších junglerů, no, by the way, to doporučuji, jako jestli jste hard tag a jungleři a nevíte, co hrát, abyste gambovali, tak vám doporučuji Olafa, protože to je fakt, to je takovej, to je tak broken champ. Doporučuju, chlapci, doporučuju. Na topu vám doporučuji, tam dám celý tier list, ok? Na topu vám doporučuji hrát Gnara, nebo Dariusa, v jungli Olafa, nebo Kha'Zixe. Kde jsem to skončil? Na ADCčku tak asi Jhina, protože Jhina jako vidím zatím nejvíc vyhrávat, ale to sám nevím. To bych hal, což samozřejmě nechci. Asi Jhina, Vayne a na supportovi... Kámo, to je tak smutný, jak ta Lux je úplně hovno, to je v prdeli. OK, hoši, beru zpět, Lux nemá ani potenciál žádnej. To je tak, o můj bože. Omlouvám se. Ale tohle je hrozné, dámy a pánové, tohle je hrozné. Please, group, bro. Já bych rád group po vlastním tým. Nice, Sion 1-4, rozmrdali jak nic. Tanci broken, chlapci, tanci broken, no. Tanci tedy ani nehrajou tanky, prostě hrajou... Nevím se tady, tam ADCčko, Assassin. Barona, prosím. Dobrý. A chlapci, tohle je prostě relax. Já nevím, jak mám potáhat za Lux, já nejsem hoden, aby hrál Lux. Já prostě nevím, jak hrát proti všem, co tady mám v týmu. Já nevím vůbec, jak se uzré. Vůbec nevím, jak fungují mechaniky, vůbec nevím, jaký má mechaniky. Protože jsem si ji zahrál, že jo? Protože je to pokračování maratonu. A musím zahrát každýho čempa, bez výjimky. Že proč nejdu? Baron? OK, let's go. Prosím, Barona, kámo, já nevím proč. Nevím proč zrušuje toho Barona. Prosím, Jhine, můžeš tam prosím... Myslím, že tady hodně nějaký kombíčko. Boom! Na tohle je Lux dobrá, na tohle je Lux dobrá, to souhlasím. No ten damage, let's go, shit. Tak, okej, okay, to samo, nevím. Ale pozor. Nice. OK, přesně lehko, že to stíle. Jdeme dál, prosím, Olafy, Olafe! Olafe, ty hovado! Ježišmarja. Dobrý, ale chlapci, jsme back, máme Barona, mám 14 taků na Magi's, Cloud, teda Mountain Drake takovou bude, co znamená duše. Ještě si koupím Horizon Focus. Let's go. Jsem zpátky, chlapci, jsem zpátky. OK, Sion. OK, Sion hraje zajímavou strategii. Líbí se mi ten kluk, líbí se mi. Takže teďka, jdeme zkouknout, jak to vypadá. 34 Magic Penetration, 29 sekund cooldown. A 136, to znamená, že by se měli dávat, co si myslím, myslím si, že jo. Jako Lux zabijem určitě, jo, to je jako jasný. Mal bych já teďka ultimu, co já to chci, bych tady snajkl, jako na nápadě. OK.
Byl to fucking skripter. Nechce vardu? Ha! Já láska, já se tam všechny spojit, co můžu. Vůbec nevím, co se děje. Vůbec nevím, co se děje. OK, the double stun. OK, někoho jsem vytnul, vůbec nevím, co, ale... OK, je to samo? OK. Může být, hoši? Pozor! Neumím trefit ani hovno, jsem úplně k hovnu. Dobrý. Nice. Já chci mám 25 sekund na damage, guys. Je to good, je to good, je to good. Všechno v pohodě. Všechno zachráněno. Okej, okay, okej, okay, okej, okay. Bard. Okej, okay, let's go, může být, ani nevím, jak jsem ji zabil. Tak já budu muset jít back. To, jako přijde mi, že jsem zabil docela hodně lidí, ale nemám žádný, nebo že nemám žádný gold, jako. Jo, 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 jako myslej potion. To máme 464 AP, holy shit. Takže moje ultra neudělá za 864, ale za více jak 1000, protože musíte ještě počítat s tím, že kometa, která ubere nějaký 200, ještě tohle ubere nějakých 25. Každý den mi se počítá, dámy a pánové, každý jeden. Ok, na, to, na tohle je Lux hodně dobrá, no, prostě. Omluvám se, že jsem ji urážel. Byla to moje chyba, že jsem prostě byl greedy a chodil jsem takhle facecheckovat Garena, že jo, a Olafa. Tak když stojíte vzadu a držíte si tu pozici svoji dobrou, že tam jenom házíte spely, tak je to fajn. Nice, 1000 z toho, ok, let's go. OK. OK, pozor, pozor tady. Nice, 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 krásná práce. Cože? No to... Nevím, jak jsem se dostal. Teď máme, OK, chlapci, máme útů na trojice, 19 sekund cooldown. Oh, cože? To je faker? Chlapci, já se, wow, já tu Lux hraju hrozně. Ale vyhráme, chlapci, a vyhrajeme. A mám 14-4, tak to žádný, omlouvám se, kurva. Znal tu Vokery. Okej, okay, nice damage. Krása, krása. Pojďte ještě to být, ne, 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 no end. Tak mluvím velký štít, okej. Okay. Hodně, pořádku, takže moment. O, GG. Krásná hra, chlapci, to jsem rád, že se mi to povedlo, let's go. Dámy a pánové, děkuju moc krát, že jste koukali. Děkuju, děkuju, nebudu vás zdržovat, děkuju moc krát, dámy a pánové, že jste koukali, hodně na tady full lepku. Otázka dnešního videa je, proč jste to dokoukali až sem, jinak děkuju moc krát, že jste to dokoukali až sem. Jak se vám líbí, chlapci, můj svetr tento, nebo svetr, tato mikina. Já si myslím, že to je slušný. Každopádně, dámy a pánové, děkuju moc krát, že jste koukali. My se vidíme u dalšího videa, doporučuji vám na zbytek maratonu. Je na to celý playlist, už je nějakých 67, tohle by měl být 68. díl. Doporučuji vám na ostatní videa, jestli se vám toto líbilo. Děkuji moc krát, pánové, nezapomeňte hodit odběr se zvonečkem, lajčík, koment. My se vidíme u dalšího videa. Děkuji moc krát, mám vás rád a chybíte mi. Doufám, že se prostě uvidíme. Mějte se krásně. Každý den video, 12.00, 18.00. Pa, pa.